Anička tu chce záběr na její nohu. Je zajímavá. Tak dostáváme. Dneska mám opravdu husí kůži. Tak dostáváme každý den. No. Ale dneska je jedno z nejhezčích oblohy, co jsme viděli. Není tam žádný mráček. Když tam vzadu trošku takový to. Po mnoha dnech vypadá to, že bude opravdu sunny day. Sunny day, no zrovna když jdeme dolů. Vzadu je vidět, doufám, že to bude na kameře, další sopka. Co vlastně tady se dá říct, že v tom Oregonu a Washingtonu je pěkný, že každých, a vlastně to už byla severní Kalifornie, každých 150-200 mil je nějaká sopka, která má alespoň nebo lehce pod 3000 metrů. No, má třeba 3600 metrů. A to garantuje prostě nádherný výhledy. Už jenom samo o sobě. Protože prostě na tom obzoru, když se takový velikán objeví, tak potom je vidět poměrně často. Takže na co koukat. Pokud nejdete teda lesem. V severním Oregonu nebo jižním Washingtonu. Pěkný huby jsou tu. A tady jsou další. Třeba nějaký mykolog řekne, co to je. Čupem dolů. Čumí, vej. Jinak i takové toalety tu jsou, sice to není nic pro mě, ale dokážu si představit, že někoho to může bavit. Mně teda ne. Výhled takhle na jezero a hlavně výhled na vás z trailu. Takže to není nic pro mě, ale třeba pro někoho, jo. Že je to požraný. Tady je. Tady jsou takový potom červený ostružiny. Ne, to je černý rybíz, ale divoký nějaký. To je něco jiného. My tady otrávíme, už to vidím. A na nově bude černá kronika. Čeští hajkři brutálně otrávení. Hele, tady jsou ty červený. Koukej, Jončko, pojď tady si vzít. Pojď tady, hele. Pojď sem, pojď tady. Já to nahrávám, pojď si vzít tady, hele. Tady, Leničko, pojď sem. Ježiš, Leničku to nebaví, říkám. Tak já si tady ale vezmu. Tady ta je. Leničko. Ježiš, mě upadla! Jsi tady kuře malý. Před námi další lanovka. Aničko, máme další zářez. Další lanovka, kterou jsme teda vyšli pěšky pro změnu. Pod námi je ski resort ve Stevens Passu. Většina lidí sem posílá balíky.
My jsme si sem balík nezaslali, protože v naší původní strategii jsme to měli tak, že si odsud dostupujeme do města, nakoupíme ve městě a vrátíme se. Nicméně po naší zkušenosti se stopem ve Washingtonu, v Packwoodu, to byla katastrofa. Jsme se rozhodli, že bychom tady si nakoupili, co to jde. A když budeme štěstí s Hikerboxem, takže bychom nestopovali. Vlastně jak v Kalifornii. Ale tady, co je, tady taky ta Koruptev, nebo co to je, tady nahoře, hele. Jak v Kalifornii vám zastaví auta sama, ani nestopujete a ptají se, jestli nechcete svíst. V Oregonu tam stačí zvednout ruku a řidiči zastavují. Tak ve Washingtonu tam můžete mít ruce zvedlý klidně v obě dvě a prostě vám nezastaví. A je to prostě tím, že ten Washington je ještě víc konzervativní než Oregon a Kalifornie. A ty lidi se prostě bojí brát. Alespoň to bereme to v rámci rozhovoru, co jsme měli s řidičem, který nás vlastně vzal, kamionák. Tak prostě se bojí, že jim tam někdo něco udělá, takže nezastavujou. Pod námi je ski resort ve Stevens Passu, kam si většině lidí zastíhá balík. My jsme si ale balík nezaslali, protože v naší původní strategii jsme vlastně měli plán takový, že si odsud odstopujeme do města. Nicméně, po naší zkušenosti se stopem ve Washingtonu, respektive v Packwoodu, jsme se rozhodli, že zkusíme si tady nakoupit, co se dá, hlavně když musíme mít štěstí na Hikerbox, aby jsme tam něco našli užitečného. Asi pořádám, pak doleva. Hinčko. A tak to zkusíme tady, že ten stop ve Washingtonu byl bizarný. No, v Kalifornii tam jsme ani nestopovali a auta zastavovali, ale taky jsme tam měli samozřejmě mizerný stop Big Bear City. Ale obecně prostě hikery hodně brali. V Oregonu tam už to bylo horší, ale pořád to šlo. No ale v tom Washingtonu, i co vlastně jsme měli rozhovor s řidičem, který nás bral, tak ty lidi jsou víc konzervativní a prostě se bojí. On říkal, že mu je 75, takže když tak by jeho žena měla aspoň nějaký peníze, že má pojistku. No. Takže to zkusíme takhle a uvidíme, jestli budeme mít štěstí. Když ne, tak budeme muset prostě dostopovat, no, co se dá dělat. Tak takhle nám to vypadá. Takže musíme do města. Doufali jsme, že tady někdo to vyloží. Jsme tady buď to pozdě nebo brzo. Takže jdeme do města. Ovšem tohle to jsem ještě neviděl. To by asi v Česku neprošlo. Takže jsme na stopu. Snad to není nelegální. Jsme v městečku Skilomiš, nebo jak se to vyslovuje. Normálně ten náš jediný obchod, co tady je, tak je zavřený zrovna teď po víkendu. Takže tady teď zkusíme kafe, stejně něco nemají. To je na potvoru. No a pak zkusíme benzínovou pumpu asi. Takže tamhle právě byl obchod, je obchod, ve kterém jsme chtěli nakoupit, ale na potvoru zavřeno. Moc pěkná řeka teda. Možná bude i teplá voda. To je teda na potvoru, takže vpravo tedy obchod, který nám neposlouží. A to jsem se ještě vlastně
i volal, ale pak jsem si řekl, no tak třeba to prostě neberou, protože mají tam zákazníky, tak pojedeme. A no, takže zkusíme tady na pumpě, co tady budou mít. Máme 5:30 a vyrážíme dál na trail, na trail. Takže půjdeme ještě tak dvě až dvě a půl hodiny, ufané. Půjdeme ještě tak dvě a půl hodiny. Do 8. Do 8, takže 2,5 hodiny. Generalissimo. Tady máme moc pěkný pramen s bublinkama. Už jsou tady. Dneska máme docela slušný spaní. Tak to doufám, že nám to vydrží. Protože Lenička byla ve městě a dala si kafe totiž. To je tady pěkně. Tady naberu vodu pěkně. Umím se. A tady Leničko, pojď, tady jsou bublinky. Pojď. A pod náma ještě velký jezero pěkný. Koukej. No, tady budou bublinky za chvíli. Koukej, si chvíli vydrž, snad to trefím. Nejsou. Když počkáš chvíli, koukej tamhle. Jsou. Nech bude víc potom.